Kde to jsem? Čauky lidi, čauky lidi, je tady nový rok, včera byl Silvester, Silvester stalone ale tady balone. Takový humor, protože to k novému roku patří a já jsem zavtipkoval, ale není čas, je čas se probudit, takže půjdeme vážně, konec legrace, doufám, že jste si užili legrace a rýme, ale, ale teď už vážně. Hovořím k vám jako občan této země, ne jako premiér. To bylo v loni a těch pár hezkých let nazad. Teď přichází rok 22 a na zadke si sedněte vy s novou vládou. Prosím vás, vládne nám nějaký učitel, ajťák a rahušák. A lidé si musí zvykat najednou na novoty, jakože, jakože premiér mluví česky. To není dobrý signál. Není. Rádo by srozumitelně. Vám říkají, že budete muset platit daně, nic od nich nedostanete, budete si chodit do nekonečna plivat, nosit roušky, šturace v nose a tak dále, a tak dále. V nose i krke. Já vsadil jsem na jedinou kartu, že porazím COVID. A chybilo málo. Chybilo málo, Alenka mi zamávala. Kouzelným proutkem, Vojtěch by do něj foukl svůj krásný, superstarý tón a COVID by byl naprosto naprosto skolený. Vojtěch by ho vyřadil. Už by nebyl superstar COVID. Ale teď k novému roku přichází nová vláda a ta nemá kouzelnou Alenku a nemá zpívacího Vojtěcha. Konec. Ale já jsem se rozhodl to tak nenechat, dámy a pánové nenecháme to tak. Já budu bojovat až do roztrhání těla za nás obyčejné, zprosté občany, kterým není tato země ukradnutá, alebo jsme ještě nestačili pořádně rozkradnout. Naštěstí, já budu bojovat za spodných 10 milionů lidí, kteří chceme svobodně rozhodovat nechat mě, mě, který ví, co my z lid chceme. A my nechceme cizáky. Nechceme. My nechceme spoření na důchode. My nepotřebujeme, aby naše děti študovali v zahraničí. My chceme mít své jisté, ty jistoty do nového roka. Stejně jako u nás v Agrofertě. U nás v kantýně, dámy a pánové, dostanou, čo dostanou a snědí to rádi například včera na Silvestra, nebo je to veselý den, plný humora, tak dostali humora, respektive humra. No, bylo to taková pomazánka a humor, humor na chlebíčke. A jak si pochutnali? Pochutnali si. A vzpomínalo se na hezkou dobu se mnou, čo by premiérem, samozřejmě. Na hezkou dobu mé vlády. A já jsem si připravil takový výčet tady, vlastně, nebo rekapitulaci našich úspěchů. Takže já to rád přečtu. Co moje vláda dokázala? Za prvé, díky Alenke Schillerové, jsme se dozvěděli, aké outfity a účesy jsou v daném ročném období trendy a in. To je důležité. Za druhé, Díky Adamu Vojtěchovi Kenovi jsme se naučili, že dvakrát do stejné řeky vkročíš. Samozřejmě. Aspoň když řeknu. A ty uděláš, co chci. Respektive, co chce páníček. Tak, za třetí. Díky Honzimu Hamáčkovi víme, že hráci na Jamese Bonda v červeném svetru se nevyplácí. Protože z červenou jít na Rusy, to je, to je jako rovnou se naložit na rohy býka v Toledu. Za čtvrté, už víme, že keď jste velký černoch s kvetákem na hlave a agresivně otravujete naše ženy, můžete skončit v hladomorni u spícího knížete na orlíku. Za páté, je už jasné, že když se přižene tornádo, tak Jurečka usedne do traktore a jede pomáhat traktorovat, pokud si pozvete všechny noviny a televize. Do nového roka vám přeji vše nejkrásnější a, a co nejvíc očkování. Já osobně tedy a můj tým odborníků doporučíme v novém roku, aby, aby, se v roce 22 už očkovala další věková skupina, a to spermie. A to prosím vás i hned po ejakulaci. I hněd. Ale jestli to projde pro vaše dobro, to, to já samozřejmě nedokážem zaručit, lebo už jsem teď jen vaše bývalá naděje a bývalý premiér. Ale hlavu vzhůru. Přeji vám do nového roka to nejlepší a přeji nejlepší i to sobě. Protože pokud já se budu mít čeho nejlépe, tak vy také. A to jsou jasné počty. Takže připijím vám, dámy a pánové, na zdraví. To jsou tady ze z zbylo. Dámy a pánové, cheers! Dobré.